V minulém videu jsme s paní učitelkou Maťou navštívili tři země, a to Ameriku, kde jsme si zatančili styl country, potom Afriku, kde jsme si zatančili na světoznámý song Waka Waka, a jako třetí země bylo Španělsko, kde jsme si zatančili styl flamenco. A kam se podíváme teď? A to byly krásné španělské tance a paní učitelka Anice ta sukně moc slušela. Vůbec jsem jí nezáviděla tu sukni. No. A teď je na mě, abych vám představila čtvrtou zemi a tou je... Rusko a jeho lidové tance. Když se řekne Rusko, není to jenom o baletu, i když ten mají perfektní. Ale ruský lidový tanec se dělí na vesnický a scénický. Vesnický souvisí se svátky nebo obřady. Scénický tanec sjednocuje standardní prvky a technika tance je více propracovaná. Například mezinárodně proslulý taneční soubor Ruští kozáci bývá rovněž označován jako Velký kozácký balet. Tvoří ho velká skupina umělců, zpěváků i tanečníků a kombinuje klasické folklorní tance, akrobací, šavlové souboje i vojenské pochody. No a my se naučíme pár jednoduchých kroků, v podstatě se bude jednat hlavně o nohy. Tak jdeme na to. Začínáme jednoduchými kroky přes paty, docela ráznými a klidně dupejte. První, druhý, třetí, čtvrtý. Nakročíš na patu. Pozor, noha ti zůstává v plie a přes baletní nohy jdeš jedna noha dozadu, druhá a třetí a jdeš zase kroky dopředu. Přes paty raz, dva, tři, čtyři. A jdeš na patu, přes baletní pase, dva, tři, čtyři. Okay. Tak, budu dělat menší kručky, abyste mě viděli celou v tom závěru. Takže vycházíš a jdeš. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, zas kroky, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Pokračujeme dál. Rozeskočíš se do druhé široké pozice. To je na raz, na dva, dáváš kolena k sobě, na tři, naskočíš na paty, ale nebudem tam držet tak dlouho, ale zkus to aspoň, jak dlouho to vydržíme, jestli to vůbec zvládneš. Když ne, tak doskoč takhle na celé šlapky. To je třetí pohyb, nebo doba, a čtvrtý je zase doskočení do široké pozice. A potom už jenom vyskočíš nahoru, hned zase dolů, nahoru, dolů a závěrečná póza. A dáme si ještě druhou část znovu, takže jsme skočili do druhé široké, na první dobu, na druhou křížíš nohy, třetí na paty a čtvrtá zase se skočíš dolů. Zas na raz vyskočíš nahoru, dva, tři, čtyři a póza. Super, zkusíme to dohromady. A začínáme. Jednoduché kroky. Raz, dva, tři, čtyři, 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 hop, dva, tři, čtyři, póza. A začínáme. Jednoduché kroky. Raz, dva, tři, čtyři, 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 hop, dva, tři, čtyři, póza. Yeah.
Teď se z Ruska podíváme na Egypt a zatančíme si tance faraonů. Tanec ve starověkém Egyptě doprovázel slavnosti, hostiny, náboženské rituály a pohřební obřady. Tanec byl ve starověkém Egyptě také součástí každodenní zábavy. Začal-li někdo tančit, spontánně se k němu přidávali i ostatní. Ke speciálním druhům tanců patřily tance náboženské, pohřební, groteskní, dramatické nebo válečné. Muži i ženy tančili odděleně, přičemž ženy bývaly zobrazovány častěji než muži. Párový tanec nebyl v Egyptě znám. Pod tímto pojmem se pouze chápal kolový tanec skupiny dívek, držících se za ruce. Tak, naučíme se takovou jednoduchou izolaci, jelikož tanec faraonů bývá o přesnosti, o přesných pózách, takže si to trošku vyzkoušíme. Bude to hlavně práce rukou a nohy budou úplně zlehka doprovázet. Takže začínají nám prvé ruce, které dělají kruh, že se kříží ruce a zastaví se tady. Pozor, že máme pravé uhly, není to ani tady, ani tady, ani tady. Jo, přesné pravé uhly, jak byste drželi dva táci. Pak nám jede jedna ruka, je jedno která, moje třeba pravá, jede dolů, druhá ruka dolů a pak do, že se propnou ruce, jedou vrchem a kříží se sem. Do takového X, kdy máme pěstičky a tohle je pozice faraonu, křížmo. Takže sem. Potom půjdeme dál, že nastavíme, třeba já mám pravou ruku vepředu, jak kdybyste se nesli táci a tady tou levou rukou si přidržujete tu ruku, aby vám ten tác nespadl. A potom to zakončíme tak, že pravá ruka, nebo jakákoliv vaše, třeba klidně levá, jak chcete, jde sem, a levá ruka zůstane tady dolů. Tohle je zase pozice žen v Egyptě. Jo, takže taková. Pojďme ještě jednou ty ruce zopakovat. Takže začínají křížmo, to je první doba, druhá doba zastaví. Třetí jede jedna ruka, čtvrtá druhá, teď se na pátou propínají a na šestou se zaseknou tady křížmo v pěstičkách. Na sedmou se otevřou, a na osmou zase zavřu zpátky. Jo, zkusme ty ruce dodržovat přesně. Pojďme vyzkoušet ještě jednou, pak přidáme nožky. Takže začínáme. Jdeme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Perfektní. Pojďme přidat nohy. Na první dobu a na druhou nejsou vůbec žádné. Jdeme až s tou jednou rukou, co jde dolů, tak se nám noha kříží sem, aha, na takovou pološpičku. Pak se vrací zase zpátky s druhou, ale už do druhé roznožené pozice. A pak, jak se nám roztahují, tak přenášíme váhu na jednu nebo na druhou nohu, na kterou chcete, a zavírá se nám zpátky sem s nožičky k sobě. Teď, jak se otevírají ruce, tak si tím směrem, kam ukazuju, si nakročím, jak kdyby se někomu něco nabízeli, prosím, a zase jdu zpátky. Jo, úplně jednoduché. Takže pojďme ještě jedno. Do ruce křížmo, raz, dva, nohy křížíš, tři, čtyři, a je pět, šest, a sedm, osm. Perfektní, pojďme naposled takhle a pak zkusíme s hudbou. Pět, šest, sedm a raz, dva, tři, čtyři, pardon, pět, šest, sedm a osm. Pojďme na hudbu, vyzkoušíme to trošku rychlejší, ale to zvládneme. Připrav se, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyř, pět, šest, sedm, osm.
6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A šestá země, kam se podíváme, je Francie. Jak můžete vidět, jsem oblečená na klasický balet. Takže se mu budeme věnovat. Ještě bych ale chtěla dodat pozor na to, co si přejete. Když si přejete sukni, možná, že dostanete tohle. O to jsem nestála. Balet jako samostatná umělecká forma se začal vyvíjet ve Francii během vlády Ludvíka XIV., který byl velkým příznivcem tance. A jelikož došlo k poklesu kvality tanečních standardů, založil roku 1661 Académie Royale de Danse, Královskou akademii tance. Můžete si všimnout, jak už jsme říkali v předchozích videích, že tady stojím úplně špatně, kromě první pozice. Musíte se vytáhnout, vtáhnout bříško, podsadit pánev, ramena tlačit dozadu a začneme si v áčkové pozici. Ruce nám budou dělat takové vlnky, takže budete teď doma stát před zrcadlem a hodinu budete zkoušet, abyste vypadali takhle a ne takhle. Co se týče nohou, jedná se pouze o vytečenou chůzi přes špičky. A půjdeme 8 kroků a pak se zastavíme a budeme dělat ještě trošku něco jiného, než jenom krásné labutí vlnění a chůzy. Ale to si řekneme později, protože se k tomu dostaneme. Teď si pojďme ještě zkusit ruce. Takže začneme jenom rukama. 8 dob a na každou dobu to vlastně vlna buď nahoru nebo dolů. A jelikož začínáme v áčku, tak půjdeme první vlnu dolů. Jo, takže se nachystej, už se vytahuješ, vytahuješ bříško, ramena dozadu. A jdeš 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A z tohohle vlastně nemusíš dojít úplně do toho áčka do protažení, protože potom navážeme těma rukama, které jste se učili už ve dvou videích předchozích, které už dávno musíte umět. A necháme se ruce v áčku a půjdeme pouze nohy. Vytočená chůze přes špičky, 8 kroků, začni si klidně pravou nohou, já se začnu taky pravou. 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pojďme dál, skončili jsme s nohami u sebe v první pozici a ruce v áčku po těch vlnkách. A jelikož skončíš s rukama v tom áčku, tak na raz půjdeš už do přípravné pozice a na dva už jdeš nahoru. 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, a co s nohami? Mladší ročníky, aspoň můj přípravkovej, bude dělat určitě to zkuste s releve. To znamená na každou dobu jdeš buď na releve nebo dolů. Takže půjdeš raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A do toho dáš ty ruce, vlastně skončila jsi na 8 tady. A jdeš raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tím skončíte mladší ročníky, nebo můj přípravkový. Ale kdo si troufne i z přípravky na další verzi, což je passé, jo, tak jak jste střídali releve, tak půjdete passé. Teď si dáme ruce do áčka a jdeš. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A s rukama. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tím skončí starší ročníky. Pojďme se zrát celé. Připrav se. 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Připrav se. 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak jo, děcka, to je pro dnešek všechno, ale máme samozřejmě pro vás speciální úkol. Viděli jste tady x zemí, které jsme taneční navštívili, a vy máte za úkol si vybrat jednu zemi, která se vám líbila nejvíc, ať vás zaujala hudbou, tancem, kostýmem, že ten je taky samozřejmě součástí toho tance, tak si ji vyberete. Natočíte se nám v tom. A trošku se taky vyšňořte. Přesně tak. No jasně, jak šílení. Takže svůj vlastní kostým, naučit se, popřípadě můžete si i domyslet svoji vlastní část taneční v té dané zemi. A samozřejmě poslat nám video. Takže tak jo, doufám, že se vám to líbilo, my jsme se skvěle bavili. Přesně tak. I když teda tam byly pasáže. A věřím, že vy se pobavíte taky. Mm. Tak jo, tak zase... Příště na viděnou. Tak my letíme. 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 Tak jo. Tak ahojte.